Ondra, vítám vás u dalšího našeho videa a teď vám ukážeme, jak Michal se skočí z balíku s vámi. Ještě tam není, kde je tam nevěděl. Už ho vidíme jenom hlavičku. Se postarej, vole! A neskákej! Tam se to padá, vole, jsem to skákal. Omlouváme se, ale to jsou tady nepříznivé podmínky pro natáčení, ale Michal si chce poradit i přes to všechno. Oh. Ty vole, tu prdel špinavou.